My jsme na stánku společnosti ESAP, pojďme možná trošku říci, jaká je ta letošní expozice, jak byste ji charakterizoval, čím je zajímavá, a pak se možná dostaneme k nějakým dalším detailům. No tak letošní expozice je velmi podobná expozicím z let předcházejících, protože v rámci korporátní identity ve firmě máme ten stánek stále velmi podobný, to znamená žluto-černý logo a podobně. Letos vlastně spolupracujeme ještě se společností ABB, s kterou společně vystavujeme. Je to všecko v duchu automatizace, která je hlavním motivem letošního mezinárodního strojírenského veletrhu. Jinak tady máme, kromě exponátu, u kterého stojíme, ještě celou řadu dalších věcí, ke kterým se možná dostaneme později. Tak začněme tím, o čem, co naznačujete, u jakého stroje stojíme, čím je zajímavý. Je to pálicí a řezácí stroj, velmi moderní koncepce a konstrukce. Konkrétně tento stroj je určený pro zákazníka v Rumunsku, takže hned po ukončení veletrhu ho stěhujeme do Rumunska k zákazníkovi. Je to trošku v duchu loga nebo sloganu strojírenského veletrhu automatizace. To znamená, tento stroj umí zcela unikátní záležitosti, to znamená řezání a pálení úkosů de facto v 3D, což umožňuje jenom několik málo výrobců dneska na světě. Zároveň je to v kombinaci s dalšími zařízeními, to znamená v jednom rytmu se dají plechy pro různé svařence nejenom vypalovat, ale zároveň ukosovat, to znamená svárové hrany jsou připraveny pro další nasazení technologií svařování. Tak to je jeden z těch nejzajímavějších exponátů. Kdybychom měli tak nějak stručně charakterizovat celkově tu expozici, anebo vypíchnout ještě jednu, dvě věci, které stojí za to? Hned za námi máme prostředky malé automatizace, což je zase v duchu sloganu MSV. Takže jsou to standardní zařízení, které umožňují od ručního svařování dostat se k určitému procesu, který je mechanizovaný. Samozřejmě máme tady i robot ze společností ABB, o tom jsem již hovořil, takže samozřejmě robotizace, nasazení robotů, zejména v automobilovém průmyslu, je velmi moderní řešení. A v neposlední řadě bych připomenul, že tady máme 3 figuríny, které jsou ustrojeny do našich ochranných pomůcek, a je to skutečně snaha naší firmy nabídnout klientům a zákazníkům něco na ochranu zdraví, což obecně se domnívám je stále ještě v českých poměrech docela podceňovaná záležitost, souvisí to vůbec s oškodněním nemocí z povolání a tak dále, takže nabízíme velice komfortní ochranné prostředky, které nezabrání zcela, ale eliminují negativní působení procesu svařování. Od aerosolu až po elektromagnetické záření a podobně. Jak se zatím spokojen, ať už s návštěvností českých a slovenských návštěvníků, nebo i zahraničních, tady se letos hodně hovořilo například o exportu, tak je tady celá řada i zahraničních delegací? No, přiznám se, že většina klientů a zákazníků je z České republiky. Jako druhou zemi v pořadí bych viděl Slovensko a pak v portfoliu je celá řada dalších evropských zemí, nicméně společnost ESAP je celosvětová korporace, máme zastoupení ve 23 evropských zemích, mimo jiné potom dále na světě, to znamená klienti z jiných zemí mají možnost kontaktovat lokální partnery. A vlastně i my tak činíme, protože ty trhy v rámci naší společnosti vždycky obhospodařuje příslušná obchodní jednotka. Děkuji.